Tak pojď ty hvězdičko, pojď ty krasavičko, ty jsi nám to tady zase přerovnala. Ty jsi nám to tady zase všechno přerovnala. Tak přátelé, máme tady bledulinku srdíčkovou, krásnou kočičku, která byla nalezená. Ona má oranžová ouška, protože tam dostává do těch oušek emulzičku, protože ta ouška měla špinavá, ale to nebylo to nejhorší. Ona si přinesla holčička kde co všechno. Bledulka přišla na kost vyhublá, přišla s průjmem, přišla s výtoky, z očiček, z čumáčku. Moc hodným lidem skončila holčička v přepravce u jejich obydlí a oni hledali pomoc pro kočičku. Byli tak moc hodný, že s ní zajeli na vstupní vyšetření, protože i když vy jste ji dostali na webík o pár dní později, tak my jsme ji přijímali v neděli a teďka rychle veterinář. To nebyla kočička, která se dá přijmout do útulku bez veterinárního vyšetření. Takový zvířátko musí na veterinu a oni to ti nálezci zařídili. Za to jsme jim byli velice vděční, ale nejen to. I to, že poskytli zvířátku pomoc a tak dále. Bledulka je stále hubeňourek, ale už se nám spravuje. Rýmičku i výtoky z očiček má nadále, ale má tam bakterie, kterých se musí zbavit. Není to už takový, jak to bylo, když jsme ji přijímali do útulku. A nejde všechno hned, taková léčba je na dlouho, takže ona se bude dávat nějakou dobu do pořádku. A myslím si, že se jí daří dobře. Samozřejmě jsou různí bubáci, hlavně u vstupu, kdy je tam průjem, kdy to zvířátko opravdu je v inkubační době, třeba pan leukopenie. Pak se můžou přihnat další bubáci. Ale nesmíme malovat čerta na zeď, musíme vždycky to brát z toho pohledu, že dáte kočičce čas a ono se vždycky uvidí, jak to jde dál, co a jak se děje. A já věřím, že holčička podstoupí prostě všechny léčebné procedury, že to zvládne a že jednou bude vlastně hledat nový domov v bytových podmínkách. Já natáčím v době, kdy máme hospitalizaci, karanténu, naprosto plnou prskacích kočiček s různou problematikou. Není to vůbec legrace. Je to náročný, ale kočičky se drží, budeme doufat v dobrý a nádherná bledulka srdíčko a vás všechny zdraví a zase se vám brzy ozve. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.